Tak nastavení citlivosti na 4, diskriminace pryč, železo, zkusíme dosah na korunu. Dáme 25, dáme 26, ještě 27 už. 27 ještě furt je. Po vytáhni. Tím máme zase, jestli jak je 26. No. 26. Já ji zkusím dohledat ještě bez pohybu. Po vytáhni. Někam třeba na 22. Znovu bez pohyb. Vytáhně na 20. A třeba na 5. Ještě zkusíme, co jsou tady trvale zakopaný. Tak na poligonu máme vlastně 3 koruny, nebo 4 zakopaný jako trvalé. Tohle je nemělčej s V20 se 40 Gulfindem. Bezpečně. Zkusíme 5 trváců. V pohodě, bliká teda jedna dioda. Signál už jako slabunkej. Myslím, že 30 už asi nevememe. Ve 30 máme už ticho. Vyměníme korunu za 20 krejcár mírně okousanej. Trčíme a jdeme testovat. Je už je pryč. Už je pryč 22. Vytáhni rychle a zpátky. A ještě rychle vytáhni, jak to je vidět. A zase zpátky. A někde 22 je max na ten stříbe. 22. Vrej se na 21. Jo, tady už je v pohodě. A 21 číslo. 20 krejcar za menší cíl. Slezská grešle. Se tuž nevidí. Vidí na... Tak si jde na 19, věď. Jako proč se vytáhni. A zase se můžeš pomalu vracet, až se nám objeví. Na Goofin 40, ale jsi slušný. 21. No, 20. 20. Slušný.
kvůli. Jsem zvědavej, co to bude. Oleje.